Slaný vítr ji udeřil do tváře dřív, než loďka vůbec přirazila ke skále. Eliška seděla v přídě, košík bylinek pevně přitisknutý k hrudi a cítila, jak se jí nit strachu vine od hrdla dolů až do žaludku. Pod ní se moře zvedalo a klesalo jako něčí pomalý, těžký dech. Nad ní se tyčily útesy. Šedé, mokré, pokryté lišejníkem, tak vysoké, že když zaklonila hlavu, spadl jí šátek a vlasy se rozlétly do větru. Nikdy v životě nebyla tak blízko nebi a tak blízko smrti zároveň. Neřekli jí, kdo umírá. Přišli do vesnice za soumraku. 3 muži, jejichž stíny byly delší než oni sami, a řekli jen jednu jedinou větu. Přijdeš, nebo vesnice zaplatí. Žádné jméno, žádné vysvětlení, jen ta tichá jistota v jejich hlasech, ze které se jí udělalo zle. Eliška byla bylinkářka z rybářské osady pod útesy. Znala horečku, znala hnis, znala bolest druhých lidí tak důvěrně, jako vlastní dlaně. Bála se, ale ruce se jí netřásly. Tak to u ní bylo odjakživa. Strach jí seděl v hrdle, nikdy v prstech. Sebrala košík, sušený řebříček, kozlík, měsíček, čisté plátno na obvazy a šla. Jak by nešla. Na útesech ji čekali. Ne vlci, jak si cestou v duchu malovala, žádné šelmy s vyceněnými tesáky. Muži. A přesto na nich bylo cosi, z čeho jí přeběhl mráz po zádech. Způsob, jakým stáli, jak se dívali, jak se ani jeden z nich neusmál. Tváře poznamenané jizvami, oči, které jí přejeli od hlavy k patě, jako kus masa na trhu. Vedli ji nahoru po schodech vytesaných přímo do skály, kluských od mořské tříště, a Eliška v duchu počítala stupně, jen aby nemyslela na to, co jí čeká nahoře. Síň byla vytesaná do nitra útesu. Žádná okna, jen úzké štěrbiny, jimiž dovnitř padalo šedé světlo a vůně soli. A pod tou solí zápach. Eliška ho poznala dřív, než vůbec uviděla lůžko. Byl to pach staré rány, která se nehojí. Pach, který znala až příliš dobře a který vždycky znamenal, že přišla pozdě. A pak ho uviděla. Krále. Ležel na kožešinách, obrovský i takhle zlomený, hruď širokou jako pluh, vlasy prošedivělé dřív, než měl mít právo zešedivět. Hruď se mu zvedala, ale příliš pomalu, příliš mělce, jako by každý jednotlivý nádech musel vybojovat. Na boku měl ránu. Eliška k němu poklekla, odhrnula plátno a přestože byla na ledacos zvyklá, na okamžik se jí sevřel žaludek. Rána tmavla. Nehojila se, naopak. Odmítala se zacelit, odmítala žít, jako by ji něco zevnitř drželo násilím otevřenou. Možná se ptáte, proč tam vůbec šla? Proč prostá bylinkářka poklekne k loži muže, kterého se bojí celý kraj? Odpověď je stará jako lidské srdce a prostá. Protože uměla jediné – pomáhat. A protože kdesi hluboko tušila, že tady, v té studené síni nad mořem, nezačíná příběh o smrti, ale o něčem, co ani ona sama ještě hodně dlouho nepochopí. Jestli máte rádi příběhy, kde z chladu vykvete láska a ze strachu se zrodí domov, zůstaňte tu se mnou a nechte odběr. Každý týden vám přinesu jeden nový příběh, celý, od začátku až do konce. Eliška rozdělala v měděné misce odvar. Ruce jí pracovaly samy, klidně, přesně, zatímco srdce jí bylo až v krku. Namočila plátno, opatrně omyla okraje rány a když se poprvé dotkla té horké, zanícené kůže, král otevřel oči, šedé jako moře venku. Podívali se přímo na ni. Eliška stuhla a čekala. Na zavrčení. Na ruku, která ji odstrčí. Na rozkaz. Místo toho se mu přes zaťaté zuby myhlo cosi, co vůbec nečekala. Úsměv. Ne bolestí. Úlevou. Jako by se po nekonečně dlouhé době někoho dotkl někdo, kdo mu nechtěl ublížit. A od dveří to celé tiše sledovala žena, hladká a chladná jako mořský oblázek, a počítala. Eliška jí v tu chvíli sotva zahlédla. Nevěděla ještě, že se právě dívá na osobu, která čeká na královu smrt víc než kdokoliv jiný na těch útesech. Věděla jen jedno, že umírající král vlků se na ní právě usmál tak,
že na to do smrti nezapomene, a nechápala proč. Tu ženu od dveří poslali za Eliškou ještě téže noci. Jmenovala se Marta a měla hlas jako med rozpuštěný ve studené vodě. Posadila se k ohni, kde Eliška třídila byliny, složila ruce do klína a dlouho mlčela, než promluvila. Ty jsi tedy ta léčitelka z dola, řekla nakonec. Bylinkářka. Musíš být statečná, že jsi vůbec přišla. Eliška neřekla nic. Naučila se za ta léta, že mlčení často prozradí o člověku víc než řeč, a tahle žena se jí nelíbila způsobem, který nedokázala pojmenovat. Marta se usmála. Byl to krásný úsměv. A přesto měla Eliška pocit, jako by jí někdo přejel ledovým prstem po šíji. Slyšela jsem, co o té ráně říkali ostatní léčitelé. Pokračovala Marta tiše. Že se nedá nic dělat. Že je jen otázkou času, kdy nás opustí. Naklonila hlavu a v očích jí blízklo cosi, co Eliška nedokázala přečíst. Ale ty si zřejmě myslíš něco jiného. Viď? Eliška zvedla oči od bylin. Myslím, řekla pomalu, že rána, která se nehojí, má vždycky důvod. A já ho najdu. Na okamžik, na jediný kratičký okamžik, se Martin úsměv zachvěl. Pak se zase narovnal, hladký jako vždy. Jistě, řekla, jistě, že najdeš. A já ti ráda pomůžu. Vstala, uhladila si šaty a odešla do tmy chodby tak tiše, že nebylo slyšet jediný krok. A Eliška ještě dlouho seděla u ohně, poslouchala příboj a nemohla se zbavit pocitu, že právě dostala výhrůžku zabalenou do laskavosti. Venku, hluboko pod skálou, bylo moře do kamene pořád stejně, neúnavně, jako něco, co má času dost a počká si. Ráno vstávala s prvním šedým světlem. Spala málo, neklidně, na tvrdé lavici v komůrce, vedle královy síně, a probudil ji ten zvuk, který tu byl pořád, ve dne v noci, nekonečné dunění vln, o skálu hluboko pod nimi. Vyšla na úzkou chodbu a tam stál muž, vysoký, mlčenlivý, s rukama složenýma na hrudi. Bořek, králova pravá ruka, jak se později dozvěděla. Měřil si ji pohledem, ze kterého čišela nedůvěra. On si tě nechal, řekl nakonec, jako by mu dělalo potíže to pochopit. Vyhnal odsud 3 léčitele, jednoho dokonce schodil ze schodů. A tebe si nechal. Eliška sevřela košík pevněji. A proč mě nechal? Zeptala se. Bořek se na ní dlouho díval. Nevím, řekl pak. A to mi dělá starost. V téhle skále, dodal tišeji, se nedůvěřuje cizím. Naučili nás to nepřátelé z moře. Kdo přijde zvenčí, přijde si obvykle něco vzít. Tak si dávej pozor, léčitelko, nejen na ostatní. Vrátila se ke králi. Spal, nebo to aspoň vypadalo, že spí, ale jakmile k němu poklekla a začala odvíjet odvaz, jeho dech se změnil. Věděl, že je tu. Eliška pracovala mlčky, vyčistila ránu, přiložila čerstvý obklad z žebříčku a jitrocele a celou tu dobu cítila na sobě jeho pohled. Šedé oči, které ji sledovaly bez jediného slova. Konečně promluvil, hlasem hlubokým, jako vzdálená bouře. Proč se nebojíš? Eliška na okamžik znehybněla. Pak řekla pravdu, protože nic jiného neuměla. Bojím se, řekla tiše. Jenom ruce o tom nevědí. A tehdy se král zasmál. Krátce, chraplavě, jako by ten zvuk dlouho nepoužíval. A zapomněl, jak se dělá. A Eliška, sama nevěděla proč, se přistihla, že se usmívá taky. Strach jí pořád seděl v hrdle, ale o trochu, o malinký kousek povolil. Když ten večer odcházela z síně, Marta stála u dveří a v ruce držela misku s odvarem, který připravila ona sama. Pro krále,
řekla sladce, ať se posilní. Eliška se na tu misku podívala. Pára z ní stoupala líně do chladného vzduchu a nesla sebou vůni medu a tymiánu. A přesto, aniž věděla proč, se Elišce při pohledu na ten klidný obláček páry sevřelo hrdlo. Poprvé ji napadlo, jestli se ten chlad, který z té ženy táhne, dotkl už i něčeho jiného než jen jejich slov. Tu noc nemohla Eliška spát. Ležela na tvrdé lavici, poslouchala příboj a v hlavě se jí pořád dokola vracela ta miska a ten sladký úsměv nad ní. Ráno vstala dřív než ostatní a sešla za starou ženou, o které se v síních šeptalo, že zná byliny líp než kdokoliv jiný. Jmenovala se Vendula a žila v nejnižší komoře útesu, blízko vody, kde voněly sušené chaluhy a kořeny a kde byl příboj tak hlasitý, že přehlušil i myšlenky. Byla schrbená věkem, oči měla zakalené, ale ruce jistější než leckterá mladá. Tak ty si ta z dola, řekla, ještě než Eliška promluvila. Posaď se, dítě, a ukaž mi ty svoje ruce. Eliška natáhla dlaně. Stará žena je vzala do svých, otočila je hřbetem dolů, dlouho je prohlížela a pak udělala něco zvláštního. Přivoněla k nim. Řekla. Tak proto. Eliška se zamračila. Proto co? Ale Vendula jen zavrtěla hlavou a usmála se bezzubými dásněmi. Až přijde čas, dítě. Až přijde čas. Vendula jí toho dne ukázala síně. Vedla jí chodbami vytesanými do skály, ukazovala jí, kde se suší ryby, kde spí muži, kde se schází smečka u velkého ohně. A Eliška pomalu chápala, že tohle není jen tlupa nájezdníků, jak si myslela dole ve vesnici. Byl to lid. Měli své staré, své děti, své písně. Ženy předly vlnu a tiše si přitom prospěvovali, muži spravovali sítě, kdo si v koutě brousil nože a do toho zvuku se mísil pláč nemluvněte a smích kdesi za rohem. Bylo to drsné místo, syrové, vykované z kamene a soli. A přesto v něm bylo cosi, co Eliška ve své malé vesnici nikdy nepoznala. Sounáležitost. Tihle lidé patřili k sobě a uprostřed nich, v té nejvyšší síni, umíral muž, který je celé ty roky držel pohromadě. Když se vrátila ke králi, ležel s otevřenýma očima a díval se do stropu. Vendula mi řekla, že zbyla u ní, promluvil, aniž otočil hlavu. Eliška přiklekla k ráně. Byla, řekla, učím se, kde co je. Král chvíli mlčel, pak řekl něco, co jí zaskočilo. Tam venku je jedno místo, řekl tiše. Skalní výspa, nad samým mořem. Chodíval jsem tam, když jsem potřeboval být sám. Eliška zvedla oči. A teď? Král se trpce usmál. Teď se tam nedostanu. Sotva zvednu ruku. A v tom hlase bylo poprvé něco jiného než síla. Něco, co znělo skoro jako stesk. Eliška to slyšela a nevěděla, že právě zaslechla první tichý úder srdce, které se před ní časem otevře. Léčení trvalo dny, pak týdny a rána se začala měnit. Pomalu, váhavě, ale měnila. Zápach slábl, okraje růžověly, tělo si konečně začalo říkat o život. Eliška to nechápala. Viděla už spoustu ran a tahle byla horší než kterákoliv předtím. A přece se hojila rychleji, než měla mít vůbec právo. Jakoby stačilo, aby na ní přiložila dlaň a něco se pod tou dlaní probudilo. Připisovala to bylinám, k trpělivosti, štěstí. Nenapadlo ji, ani na okamžiky nenapadlo, že to nejsou byliny. S tělem se hojilo i mlčení mezi nimi. Král, který za celé roky nikomu neřekl víc než rozkaz, začal mluvit. Nejdřív o ráně, pak o moři, pak o věcech, které sám nečekal. Jednou večer, když venku skučela bouře a vlny narážely do skály tak, že se chvěl i kámen, ležel s rukou přes oči a Eliška měnila obklad. A on z čistého ticha řekl, ty posloucháš. Eliška vzhlédla. Cože? Posloucháš. Opakoval. Lidé kolem mě poslouchají, abych domluvil. Aby věděli, co mají dělat. Ty posloucháš, jako bych mluvil.
A Eliška nevěděla, co na to říct. A tak neřekla nic. Jen mu položila chladnou dlaň na rozpálené čelo. A on zavřel oči. A poprvé za celé ty dlouhé týdny usnul klidně. Jenže ta noc se neměla zapsat do paměti kvůli klidu. K ránu, když oheň dohoříval a Eliška podřimovala na lavici, začal král mluvit ze spaní. Tiše, nesrozumitelně, slova přetékala jedno přes druhé jako vlny. A pak zřetelně, jako by stál v té vzpomínce a viděl ji před sebou, vykřikl jméno. Víte. Víte. Počkej. A pak znovu. Tišeji. Zlomeně. Víte. A v tom jediném jméně bylo tolik bolesti, že Eliška vstala a chtěla ho probudit, vysvobodit ho odtamtud, kam ho sen odnesl. Ale zastavila se, protože pochopila, že tohle není horečka. Tohle je rána mnohem starší a hlubší než ta na boku. A ona, prostá bylinkářka, k ní právě omylem přiložila dlaň. Kdo je ten, koho volá? Ptala se sama sebe ve tmě a poslouchala, jak král sténá ze spaní jméno, které před nikým živým nevyslovil. Proč mi to říká? To se přece neptá nikoho. Nikdy. Ráno se Eliška nezeptala. Nemohla. Bylo to příliš křehké, příliš osobní, jako bys nahlédla oknem do cizího domu a uviděla něco, co si vidět neměla. A tak mlčela a léčila. A král mlčel taky. A oba předstírali, že se v noci nestalo nic. Jen Marta byla ten den jiná. Eliška si toho všimla. Sotva vešla do síně. Žena seděla u krále, hladila ho po předloktí a vlídně mu domlouvala, aby vypil odvar, který přinesla. Ten posilující. Eliška se zastavila ve dveřích a chvíli ji jen pozorovala. Bylo na tom obrázku něco hladkého a dokonalého, co se jí nezamlouvalo. Žena tak starostlivá, a přesto z té starostlivosti čišel chlad, jako když se na slunci leskne led. Eliška přistoupila blíž a poprvé se na obvaz, který Marta právě sundala z rány a odkládala stranou, podívala pozorně. Pořádně, jako bylinkářka. A něco bylo špatně. Ten obvaz nebyl Eliščin. Eliška obvazovala čistým plátnem s řebříčkem a měsíčkem, vonavým polouce. Tohle plátno bylo prosáklé jinou mastí, tmavou, lesklou, a táhl z ní pach, který Eliška neuměla hned zařadit. Sladký, skoro příjemný, a přesto se jí z něj sevřelo hrdlo. Kdo to převazoval? Zeptala se tiše. Marta zvedla oči, dokonalá, klidná. Já, řekla, v noci, měl horečku, tobě se nechtělo budit, tak jsem ho ošetřila sama. Snad ti to nevadí. Eliška se na tu mast dívala. Vadí, chtěla říct. Strašně mi to vadí a sama nevím proč. Ale neřekla to. Naučila se za ta léta, že kdo prozradí podezření dřív, než má důkaz, jen varuje toho, koho podezírá. A tak se jen vlídně usmála. Vůbec ne, řekla. Jen mi pomoz. Ať se v té péči nepleteme. Odteď budu obvazovat já, ráno i večer, ať je v tom pořádek. A jakoby mimochodem vzala starý obvaz, jakoby ho chtěla vyhodit, a nepozorovaně, schovaný v dlani, utrhla kousek toho plátna a strčila si ho do rukávu. Marta to nezahlédla. Ale na okamžik, na jediný okamžik, jí ten dokonalý úsměv stuhl v koutcích. Eliška to viděla. A věděla, že právě udělala krok na velmi tenký led. Celý den pak nemyslela na nic jiného, než na ten sladký pach. Voněl jako něco, co znala. Něco, před čím ji kdysi dávno varovala vlastní babička, když ji jako malou učila rozeznávat rostliny na stráni. Slunce tehdy pálilo dozad. Tráva voněla rozpáleným létem a babiččina ruka, suchá a teplá, ji odtáhla od rostliny s temně modrými kvítky, krásnými jako hluboká voda. Nesahej na tohle, dítě, říkala tehdy, a hlas měla najednou tvrdý. Tahle rostlina je krásná a proto je nejnebezpečnější. Krása umí lhát líp než kdokoliv z lidí. Eliška se snažila vzpomenout si na jméno a nemohla.
Stálo jí to na jazyku, těsně za hranou paměti, jako sen, který se rozplyne, sotva otevřeš oči. Seděla u večerního ohně, otáčela útržek plátna v prstech, znovu a znovu si k němu přivoněla a pokaždé jí ten pach zatahal kdesi hluboko v hrudi za nitku staré výstrahy. Venku se moře opřelo do skály, jednou, dvakrát, neúnavně, a Eliška šeptala do praskotu ohně. Voněla si tak sladce, kde já tě jenom znám. Kde já tě znám. Trvalo jí 3 dny, než si vzpomněla. A když si vzpomněla, zastavilo se jí srdce. Seděla tehdy zase u Venduly, v té nejnižší komoře u vody, a třídili spolu kořeny, zatímco venku hučel příliv. Eliška vytáhla schovaný kousek plátna, přiložila si ho k nosu a stará žena to udělala taky. Dlouho mlčela. Pak řekla jediné slovo a to slovo dopadlo do ticha, jako kámen do studny. Oměj. Eliška stuhla. Oměj. Vraní kořen. Jed, který bylinkáři znají a bojí se ho, protože stačí špetka. V malých dávkách neusmrtí. Jen oslabuje. Drží tělo v horečce. Brání ráně, aby se zacelila. Unavuje srdce, až jednoho dne prostě přestane být. A nikdo nic netuší, protože to vypadá, že nemocný prostě podlehl ráně. Eliška se podívala na starou ženu a Vendula se podívala na ní a obě věděli, co to znamená. Krále nikdo neléčí. Krále nikdo trpělivě, den po dní, po kapkách otravuje. A ta sladká mast na obvaze byla z ruky ženy, která u jeho lůžka sedávala s nejněžnějším úsměvem ze všech. Eliška se musela posadit, protože jí podklesla kolena. Tak proto se nehojil, vydechla. Tak proto žádná bylina nezabrala. Léčila jsem ránu a ona ji zatím trávila. Vendula přikývla a její zakalené oči byly náhle ostré jako střep. A ty si tomu jedu vzala sílu, dítě, řekla tiše. Víš ty vůbec, co máš v rukou? Vzala Eliščinu dlaň do svých a otočila ji vzhůru, tak jako tehdy první den. Ta rána se neměla zahojit. Žádné byliny na světě by ji nezahojily, dokud ji ta zmije trávila. A přesto se hojila. Od chvíle, co jsi na ní položila ruku. Eliška chtěla protestovat, říct, že to byl jen řebříček, jen měsíček, jen trpělivost. Ale Vendula zavrtěla hlavou. V tobě teče stará krev, dítě. Krev těch, kdo léčí víc než jen rostlinami. Je jí v rodech málo a slábne, ale v tobě se ozvala. Já jsem ji ucítila hned, jak si vešla. Proto tě sem osud přivedl. Ne náhodou. Eliška seděla a v hlavě jí hučelo hlasitěji než moře. Dívala se na své dlaně, na ty obyčejné, popraskané ruce bylinkářky, které tolik let drtily kořeny a vyvářely plátno a snažila se v nich uvidět něco, co tam podle staré ženy bylo schované celý život. Nikdy si nepřipadala výjimečná. Byla jen bylinkářka z dola, dcera rybáře, žena, která nikdy nikam nepatřila tak docela. A teď jí stará žena tvrdila, že nese cosi, co nemá jméno, dar zašitý hluboko v krvi. A poprvé pochopila ten úsměv. Ten první úsměv krále, když se ho dotkla. Nebyl to úsměv úlevy od bolesti. Bylo to poznání. Něco v něm poznalo něco v ní dřív, než to oba vůbec tušili. Ale na úžas nebyl čas. Měla bych mu to říct, napadlo jí. Měla bych jít za králem a říct mu, že žena, kterou zná léta, ho zabíjí. Jenže pak přišel druhý hlas, opatrný a chladný. A co když mi neuvěří? Jsem cizí, bylinkářka z dola.
A Marta tu patří. Je z urozeného rodu. Měla být jeho ženou. Komu uvěří muž, který už dávno přestal věřit komukoli? Eliška pochopila, že nemůže přijít s podezřením. Musí přijít s důkazem. A na to potřebuje čas. A čas, jak věděla líp, než kdo jiný, byl přesně to, co králi po kapkách ubývalo. Od té noci převazovala ránu jen ona. Vlastníma rukama, vlastními bylinami a nikoho jiného k ní nepustila. Spávala u jeho lože, vodu nabírala sama z pramene ve skále a každý obklad hlídala, jako matka hlídá dech spícího dítěte. A rána se zacelovala rychleji a rychleji, jako by konečně dostala svolení žít. Král sílil. Bylo to vidět den ze dne. Nejdřív se jen posadil, pak udělal pár kroků po síni. Stěžka, opřený o Eliščino rameno, a ona pod dlaní cítila jeho váhu a teplo a sílu, která se mu vracela do těla jako příliv do zátoky. A jak sílilo tělo, otevíralo se i to ostatní. Mluvili spolu teď často, večer u ohně, když síň stichla a slyšet bylo jen praskání dřeva a věčný příboj dole pod skálou. A jednou večer řekl král něco, co nebylo o ráně. Bylo to poprvé. Jaké to je, zeptal se, žít dole u vody a léčit lidi, kteří ti za to často ani nepoděkujou. Eliška se zarazila. Nikdo se jí na takovou věc nikdy nezeptal. Osamělé, řekla po chvíli upřímně. Přijdou, když je bolest, odejdou, když přejde. A já zůstanu se svými bylinami a se zdmi. Král mlčel a díval se do ohně. Pak řekl tiše, to znám. Být potřebný a být sám zároveň. To je nemoc, na kterou žádná bylina není. A Eliška se na něj podívala a v tu chvíli neviděla krále vlků, kterého se bál celý kraj. Viděla muže, unaveného, raněného, který nesl tíhu svého lidu tak dlouho, až zapomněl, že i on sám je jen člověk. A něco se v ní pohnulo. Nebyl to soucit. Soucit znala. Byl to její denní chléb. Tohle bylo teplejší a nebezpečnější a ona proto neměla jméno. Naučila se za ty týdny jeho síni jako vlastní dlaň. Věděla, kdy ho bolí záda a on to nepřizná, protože pak se mu mezi obočím udělala drobná vrázka a ruka mu sjela k boku, kde míval ránu. Věděla, že nesnáší, když ho někdo lituje, a tak ho nikdy nelitovala. Jen mu beze slov podala teplý odvar, nebo přiložila polštář, kam bylo třeba. Věděla, jak se mu mění hlas, když je unavený, jak se prohloubí a zpomalí, jako vzdálené hřmění, které se chystá k spánku, a jak se mu rozjasní oči, když do síně přiběhnou děti smečky, které ho z nějakého důvodu nikdy nepřestali mít rády a kterému beze strachu lezli po pokrývce a tahali ho za prošedivělé vousy. A on zase věděl, kdy je Eliška hladová, dřív než ona sama, a posílal jí jídlo. Věděl, že má ráda ticho po ránu, a tak ji za úsvitu nikdy nevyrušil. Rostlo to mezi nimi pomalu, po kapkách, jako se hojí rána, která se nemá zahojit. A oba to věděli. A oba o tom mlčeli. Až jednou, když mu Eliška obvazovala již skoro zacelený bok a sklonila se nízko nad jeho kůži, ucítila na vlasech jeho dech a strnula. A on zvedl ruku, pomalu, jako by sám sobě nevěřil, a odhrnul jí z čela pramen vlasů, který jí spadl do očí. Byl to nepatrný dotek. Trval kratičkou chvíli. Hřbet jeho prstů, mozol napých od meče, se sotva otřel o její spánek. A přesto se Elišce zastavil dech a srdce se jí rozběhlo tak, že se bála, aby ho neslyšel. Nikdo nic neřekl. Nikdo to nepojmenoval. Eliška jen dovázala obvaz třesoucími se prsty. Popřála dobrou noc hlasem, který se jí nepoznaně chvěl, a odešla do své komůrky. A tam dlouho do noci ležela, poslouchala moře a poprvé si přiznala,
že už dávno nepřišla léčit krále, že přišla se ztratit a nevěděla, jak z toho ven a nevěděla, jestli chce. Druhého večera za ní přišel Radovan sám. Stál ve dveřích její komůrky, opřený o veřeje, a v šeru vypadal víc jako muž a míň jako král. Pomoz mi ven, řekl. Chci na výspu. Eliška zaváhala. Je to daleko. Cesta je úzká a mokrá. Já vím, řekl Radovan. Proto potřebuju tebe. A tak ho vedla. Pomalu, krok za krokem, po úzké stezce vytesané do boku útesu, on opřený o ni, ona pevně pod jeho paží, a vítr je celou cestu tahal za šaty a házel jim do tváří slanou tříšť. Daleko dole hřměl příboj a nebe nad nimi plálo do oranžova, jak slunce klesalo k hladině a rozlévalo po vlnách rozžhavenou cestu, po které nikdo nikdy nepřejde. Když došli na výspu, na ten plochý kámen vysoko nad mořem, král se stěžka posadil a dlouho jen mlčel a díval se do vln. Eliška se posadila vedle něj, blízko, protože foukalo, a čekala. Naučila se čekat. Věděla, že některé věci se musí říct sami, a kdo do nich tlačí, ten je umlčí. Radci nad nimi kroužili a křičeli, a vítr odnášel jejich hlasy pryč. A pak, aniž se na ní podíval, Radovan promluvil. Tady jsem ho ztratil, řekl. Eliška se nepohnula. Koho? Zeptala se tiše, ačkoliv to v hloubi srdce už věděla. Bratra, řekl král. Víta. A pak to z něj vyšlo všechno najednou, jako když praskne hráz, kterou voda podemílá léta. Vít byl mladší, prudší, statečnější, než bylo zdrávo. Před 9 lety, když na útesy přitáhli nepřátelé z moře, vedl Radovan obranu a Vít sehnal do první řady, kam neměl. Radovan na něj křičel, ať se vrátí. Vít neposlechl. A Radovan, místo aby se za ním vrhl, držel linii, jak měl, jak velel rozum a povinnost. A Vít padl. Tady, na téhle výspě, kde ho moře strhlo dolů a už nikdy nevrátilo ani jeho tělo. Měl jsem jít za ním, řekl král, a hlas se mu zlomil tak, jak by to u toho obrovského muže nikdo nečekal. Byl jsem velitel, držel jsem linii a můj vlastní bratr volal moje jméno, tady, na tomhle kameni, a já jsem nešel. Zachránil jsem útesy a ztratil jediného člověka, kvůli kterému stálo za to je zachránit. Od té doby sem chodím sám, mluvit s ním, a on mi nikdy neodpoví, jen moře, pořád jen to moře. Eliška neřekla žádnou útěchu, žádné to není tvoje vina, protože věděla, že takové věty bolest nezvednou, jen ji urazí. Jen vzala jeho velkou, jizvami pokrytou ruku do svých léčivých dlaní a držela ji. A moře pod nimi dýchalo dál. Po dlouhé chvíli řekla jediné. Volal tvoje jméno, protože věřil, že přijdeš. Ne, aby tě obvinil, protože věděl, že kdyby mohl, ty bys mu pomohl. To není vina, Radované. To je láska, která neměla čas se rozloučit. A král se na ní podíval, oči vlhké, a v tom pohledu bylo něco, co Eliška neuměla unést a nemohla od něj odtrhnout zrak. Proč ti tohle všechno říkám? Zeptal se nakonec chraplavě, spíš sebe než ji. Tohle jsem neřekl nikomu, ani Božkovi. Ani za 9 let nikomu. A Eliška na to neuměla odpovědět, protože by musela přiznat, že ona sama by mu řekla cokoliv. Cokoliv na světě. Dolů ho vedla po tmě, protože než se odhodlali k návratu, slunce zapadlo docela a obloha potemněla do hluboké modři, do které se zařezávaly první hvězdy. Šli pomalu, opatrně, a Eliška celou tu cestu cítila to teplo, které pro něj neměla jméno a které ji děsilo víc než kdy předtím útesy. A v půli stezky se to stalo. Z chodby kdesi nad nimi se ozvaly hlasy a kroky, prudké, naléhavé. A Eliška se lekla, ucukla, noha jí sjela z mokrého kamene a kotník se jí skroutil pod jejich společnou vahou. Vyjekla bolestí, zapotácela se nad propastí, kde dole ve tmě čekalo moře, a srdce jí na okamžik vynechalo.
A v tom okamžiku jí zachytili ruce. Než stačila pochopit, co se děje, Radovan ji zvedl. Prostě ji zvedl do náruče, jako by nic nevážila, jako by ho jeho vlastní rána, ani celá ta léta únavy najednou nespomalovaly a nesl ji zbytek cesty sám. Eliška měla tvář u jeho hrudi, slyšela pod uchem tlukot jeho srdce, silný, živý, pravidelný, srdce, které ona sama vyrvala smrti a nevěděla, kam s rukama, kam s dechem, kam se vším tím, co se v ní rozlévalo jako teplo z ohniště do promrzlého těla. Cítila pach jeho kůže, sůl a kožešinu a kous. A ten pach byl ze všeho na světě nejméně podobný nebezpečí a nejvíc podobný domovu. Mohla bys mě pustit, řekla nakonec slabě, protože musela něco říct, protože ticho mezi nimi bylo příliš plné. Radovan zpomalil. Podíval se na ni, tak blízko, že v té tmě cítila jeho dech na své tváři a řekl jediné slovo. Mohl. A nesl ji dál. Položil ji v síni opatrně na lavici, klekl si k jejímu kotníku, který už otékal, a začal ho neobratně ohledávat těma svýma velkýma rukama, zvyklýma spíš na meč než na něhu. Eliška se musela usmát i přes bolest. Pusť, řekla, to dělám já, ne ty, co pak nevíš, že léčím já. Ale on nepustil. Ty léčíš celý kraj, řekl tiše a nezvedl oči od jejího kotníku. Dovol jednou někomu, ať se postará o tebe. A tak ho nechala. Nechala ho, ať jí omotá kotník plátnem, neobratně, ale s péčí, jakou by od něj nikdo nečekal, a sama mu jen tiše říkala, kudy plátno vést a jak utáhnout uzel. A celou tu dobu si byli tak blízko, že vzduch mezi nimi skoro praskal. Když konečně odešel, zastavil se ještě ve dveřích, otočil se a chtěl něco říct. Otevřel ústa a zase je zavřel a jen řekl, dobrou noc, léčitelko. A v tom slově léčitelko bylo najednou tolik něhy, že to znělo skoro jako jiné, mnohem osobnější jméno. A pak zhasl světlo a Eliška zůstala ležet ve tmě s rozbušeným srdcem a věděla, že tahle noc něco změnila a že už není cesty zpátky. A v té chvíli sladkého neklidu si neuvědomila jednu věc, že ty kroky a hlasy nad nimi na stezce nebyly náhoda, že je někdo poslal, že je někdo sledoval celou cestu a počítal každý jejich krok. A že ten někdo se právě rozhodl, že čekání skončilo. Příští ráno Eliška kvůli kotníku nemohla našlapovat a taky přišla ošetřit Vendula sama. Ale stará žena byla bledá a v jejich zakalených očích se zračila starost, kterou Eliška dosud neviděla. Děje se něco? Zeptala se Eliška. Vendula si sedla na okraj lavice a dlouho mlčela. Marta, řekla nakonec. Zmizela. Eliška se zamračila. Zmizela. Vendula zavrtěla hlavou. Ne z útesů, dítě. Zmizela ti z očí. Přestala chodit ke králi. Přestala nosit odvary. Stáhla se. A to, věř staré ženě, je horší než cokoliv, co dělala dřív. Eliška to vycítila ve vzduchu. Tak jako zvíře vycítí bouři dlouho předtím, než se na obzoru objeví první mrak. Marta věděla. Věděla, že její pomalý jed selhal. Věděla, že někdo odhalil, proč se rána najednou hojí. A žena, která 9 let trpělivě čekala na trůn, který měl podle ní patřit jejímu rodu, teď nebude čekat ani o den déle. Ticho před bouří netrvalo dlouho. Bořek přišel toho večera s tváří temnou. Marta svolala radu starších, řekl bez okolků. Na zítřek. Eliška stuhla. A co chce? Bořek se na ní podíval a Eliška z jeho pohledu vyčetla, že to, co řekne, nebude dobré. Tvrdí, že kazíš krále, řekl. Že si mu poblouznila hlavu bylinami a slovy,
A kdo ví čím ještě? Že tě sem poslali nepřátelé z dola, abys ho pod záminkou léčení dorazila. Že rána se hojí jen proto, abys uspala naši ostražitost, než uděláš to, kvůli čemu si opravdu přišla. Eliška zbledla. To je lež, vydechla. Vždyť já ho zachránila. Já jsem ta, kdo přišel na to, že ho někdo trá. A zarazila se. Protože to ještě nemohla říct nahlas. Ne bez důkazu. Bořek pomalu přikývl. Já vím, že lžou, řekl tiše. Vidím to. Ale ona to umí podat tak hladce, že jí půlka símě věří. Je z urozeného rodu. Ty jsi cizí. A zítra před všemi řekne, že tě má smečka vyhnat. Nebo hůř. A v jeho hlase přitom hůř zaznělo cosi, z čeho Elišce přejel mráz po zádech. Zůstala sama ve tmě své komůrky. Kotník jí bolel, srdce jí bolelo víc a poslouchala příboj. A poprvé od chvíle, co přišla na ty útesy, jí strach prosákl z hrdla až do prstů. Ale Eliška nebyla žena, která by se nechala přemoci strachem. Té noci nelomila rukama, neutíkala, neplakala do polštáře. Sedla si k dohasínajícímu ohni. Položila si na klín schovaný kousek plátna napuštěný omějem a malou misku, ze které kdysi Marta poslala králi odvar a kterou si Eliška dávno tajně schovala stranou a celou noc přemýšlela. Ne jako vyděšená žena, jako bylinkářka. Jed se musel někde brát, říkala sypky rozbité misky. Oměj neroste všude. Roste na stinných místech, vysoko, daleko od soli a moře. Někdo ho musel sbírat, sušit, skladovat na suchém, temném místě. A Eliška si najednou vzpomněla, jak jí kdysi dávno Vendula vodila síněmi a jak v jedné komoře, v té Martině, voněly byliny způsobem, který jí tehdy nesedl. Tehdy tomu nevěnovala pozornost. Teď jí to dávalo děsivý smysl. Měla pravdu, šeptala si do tmy. Vím, kde to hledat. A pak jí napadlo ještě něco mnohem nebezpečnějšího než jen důkaz. Pochopila, že obrana nestačí, že kdyby zítra jen řekla věřte mi, jsem nevinná, prohrála by, protože slovo proti slovu vždycky vyhraje ten, kdo tu patří. Musela přejít do útoku. Musela obvinit dřív, než stačí obvinit ona. A ráno, ještě než se rozednila, zašla za Vendulou a za Božkem a řekla jim, co má v plánu. Vendula naslouchala a pak pomalu přikývla. Božek se zamračil. Je to risk, řekl. Když se mýlíš, je po tobě. Eliška se na něj podívala klidněji, než se sama cítila. Nemýlím se, řekla. A jestli mlčet znamená nechat ho zemřít, pak radši risknu všechno. A v té chvíli, poprvé, se v Božkových očích objevilo něco jiného než nedůvěra. Když se rada starších toho rána sešla ve velké síni, u velkého ohně, a Marta vstala, krásná, klidná, jedovatá až do morku kostí, a začala svou hladkou řeč o tom, jak cizinka z dola obloudila krále. Eliška jí nechala domluvit. Až do konce. A pak vstala sama. A místo, aby se bránila, řekla klidně a zřetelně, aby to slyšela celá síň. Než mě vyženete, žádám o jediné. Ať se otevře Martina komora. Jestli se v ní nenajde oměj, vraní kořen, jed, pokloním se a odejdu sama. Dobrovolně. Hned. A už mě nikdy neuvidíte. Ale jestli se najde, ať každý z vás posoudí sám, kdo tu krále léčil a kdo ho po kapkách zabíjel. V síni se rozhostilo ticho tak husté, že bylo slyšet jen praskání ohně a věčné dunění příboje hluboko pod skálou. Všechny oči se obrátily k Martě. A žena na okamžik zbledla. Jen na okamžik. Ale Eliška to viděla. A viděl to i Bořek. A viděli to i starší,
kteří měli oči ostřejší, než si Marta myslela. Pak se vzchopila, zasmála se tím svým hladkým, medovým smíchem a řekla, ať si tedy klidně hledají, nemá co skrývat, ať se ta cizinka klidně strapní. Ale ten smích přišel o vlásek příliš rychle, o odstín příliš vysoko. A celá síň to slyšela. Bořek se 2 muži vešel do její komory. Eliška stála a čekala. Srdce jí bušilo, kotník jí bolel a celá ta sázka jejího života visela na tom, co se najde za těmi dveřmi. Vteřiny se táhly jako hodiny. Oheň praskal, moře dunělo. A pak se Bořek vrátil. V rukou nesl plátěný váček. Rozvázal ho před zraky všech a vysypal jeho obsah na holý kámen. Tmavé sušené listy. Kořeny stočené jako spící zmije. A pach. Ten sladký, klamavě příjemný pach, který Eliška znala až příliš dobře a před kterým ji kdysi varovala vlastní babička na stráni. Vendula přistoupila, sklonila se nad tím, dlouze přivoněla a pak se napřímila, vzpřímila svá stará schrbená záda a řekla jediné slovo, které celou síní projelo jako blesk. Oměj. Smečka se obrátila k Martě jako jeden muž a žena pochopila, že prohrála, ale nedala se. Vykřikla, že jí to tam nastražili, že je to spiknutí, že ta cizinka z dola obloudila i Božka, i Vendulu, i samotného krále. A v tu chvíli se na lůžku v hloubi síně pohnul Radovan. Pomalu, stěžka, ale o vlastní síle se posadil. O síle, kterou by ještě před měsícem neměl. O síle, kterou mu vrátila žena, jež teď stála uprostřed síně sama proti všem. A jeho hlas, když promluvil, byl tichý, ale nesl se prostorem jako hřmění, do kterého stichl i příboj. 9 let, řekl. 9 let jsem ti věřil, Marto. 9 let jsem si myslel, že stojíš u mého lože ze starého přátelství a věrnosti. A ty jsi u něj seděla a počítala dny do mé smrti. Marta se narovnala, bledá, krásná, prázdná. A přesto jsem skoro vyhrála, řekla, a v jejím hlase už nebyl med, jen led. Stačilo pár dní, trůn měl být můj, byl by býval můj, nebýt jí. A obrátila k Elišce pohled tak jedovatý, že by jim dokázala otrávit i moře. Radovan vstal, sám, vzpřímený, znovu král, a nedovolil prolít její krev. Mohl. Smečka by mu to neměla za zlé. Někteří to dokonce čekali. Ruce už spočívaly na rukojetích nožů. Ale on se na Martu podíval dlouze, unaveně, jako se člověk dívá na propast, do které kdysi málem spadl, a řekl jen: smrt by byla milost, kterou si nezasloužíš. Vyžeňte ji. Ať jde tam, kam patří, k moři. A ať ji už nikdy nikdo z nás nespatří. Martu odvedli dolů po schodech vytesaných do skály ke břehu a dali jí loďku, stejnou, jakou kdysi přivezli Elišku, a moře si ji vzalo na sever, pryč od útesů, navždy. Eliška ji sledovala z výspy, dokud se ta tmavá tečka nestratila v šedi obzoru a ku podivu necítila žádný triumf, jen únavu a zvláštní smutek nad člověkem, který se nechal pohltit vlastní hořkostí tak docela, že na konci po něm nezbylo nic než jet. Vedle ní stál Radovan, o vlastní síle, vzpřímený, živý, vítr mu cuchal prošedivělé vlasy a v očích se mu zrcadlilo moře. A když se loďka rozplynula docela, otočil se k Elišce a vyslovil jméno, které do té chvíle nikdy nepoužil. Ne léčitelko, ne cizinko. Eliško. A ona pochopila, že se právě stalo něco, co se nedá vzít zpátky. To jméno mezi nimi zůstalo viset jako přísaha. A přesto, navzdory všemu, se mezi nimi otevřela jedna poslední otázka, na kterou ani jeden z nich neznal odpověď. Co teď, až král nepotřebuje léčitelku? Příští dny byly jiné. Král byl zdravý. Rána se zacelila v bledou jizvu
jednu z mnoha, a Radovan chodil síněmi vzpřímený, vládl, soudil, rozhodoval, byl zase tím mužem, kterého se kdysi bál celý kraj. A Eliška najednou neměla co léčit. A v tom prázdnu se vynořila ta otázka, kterou oba odkládali, protože se jí oba báli. Bylinkářka splnila, proč přišla. Král žije, vesnice je v bezpečí, zrada je odhalena, není už jediný důvod, aby zůstala. Eliška si to říkala každé ráno a každé ráno jí u srdce zabolelo o trochu víc. Zbalila košík, vyrovnala byliny, řebříček, kozlík, měsíček, stejně jako je rovnala toho prvního dne v loďce, kdy ještě netušila, kdo na ní nahoře čeká. A celou tu dobu doufala v co si netroufala vyslovit ani sama před sebou. A večer předtím, než chtěla odejít, ji Radovan našel. Stál ve dveřích její komůrky, velký a tichý, a v ruce nedržel meč ani korunu. Slyšel jsem, že chceš domů, řekl. Eliška nezvedla oči od košíku. Splnila jsem, proč jste mě přivedli, řekla a hlas se jí chvěl. Žiješ, zrada je odhalena, není důvod, abych tu byla. A pak ho slyšela, jak přešel místnost. A když konečně zvedla oči, viděla něco, co od krále vlků nikdo nikdy nečekal. Radovan poklekl. Ten obrovský, zjizvený muž, který 9 let nesklonil hlavu před nikým živým, klečel před prostou bylinkářkou zdola a v očích měl prosbu. Eliško, řekl. A vzal její ruce do svých, těch léčivých rukou, které mu vrátili život. Můžeš odejít. Loďka je připravená. Dám ti zlato, dám ti půdu, dám ti ochranu, dám ti všechno, oč požádáš, a nikdo na světě ti neskřiví ani vlas. Jsi volná. Vždycky jsi byla, i když jsi to možná nemyslela. Polkl a pokračoval hlasem, který se mu chvěl. Ten hluboký hlas, jako vzdálená bouře, jenž teď zněl měkce jako příboj za klidného večera. Ale jestli je na světě jediná možnost, jediná, že bys chtěla zůstat, ne ze strachu, ne z vděčnosti, ne z povinnosti, ale protože to chceš ty sama, pak tě prosím, zůstaň. Protože jsem 9 let nesl tyhle útesy sám, protože jsem pohřbil bratra a s ním i naději, že mi ještě někdo dá víc než věrnost. A pak si přišla ty. A poprvé za celý život mě někdo slyšel, jako bych mluvil. A já už nechci být zase sám. Eliška se na něj dívala. Na toho muže, kterého přivezli umírat a kterého vrátila životu. A v hrudi se jí najednou rozlilo úplně všechno. Strach, který se kdysi proměnil ve vděčnost. Vděčnost, která dozrála ve zvědavost. Zvědavost, z níž vyrostlo porozumění. Porozumění, které se proměnilo v něhu. A z té něhy, pomalu, po kapkách, jako se hojí rána, která se nemá zahojit, vyrostlo to poslední a největší, pro co tak dlouho neměla jméno, a teď ho konečně znala. Poklekla k němu, tam na prahu své malé komůrky nad mořem, tak aby měli oči ve stejné výši, a vzala jeho zjizvenou tvář do svých léčivých dlaní. Vstaň, řekla tiše. Král nemá klečet. A pak dodala, hlasem, který se jí chvěl stejně jako jemu. Ale muž smí. A muž už dávno zůstal. Vzala ho za ruku a vyvedla ho ven, na úzkou stezku, na výspu nad mořem, kde kdysi ztratil bratra a kde teď nad obzorem začínalo svítat. Nebe se barvilo do růžova a moře pod nimi dýchalo klidně a věčně. Bylo to tady, řekla a dívala se na vlny. Tady si ho ztratil. A tady chceš začít znovu. Radovan přikývl, oči vlhké úsvitem i něčím víc.
A tehdy řekla Eliška to, co se rozhodla. Pak tu zůstanu. Ne proto, že musím. Ne proto, že se bojím vrátit. Ale protože jsem nikdy v životě nepatřila nikam tak jako jsem. A k nikomu tak jako k tobě. A když ji políbil, jemně, opatrně, jako by se bál, že se ten zázrak rozplyne. Byl pod nimi příboj a nad nimi poslední hvězdy a kolem nich celý ten drsný, krásný svět z kamene a soli, který se právě stal jejím domovem. A před zraky celé smečky ji Radovan o pár dní později postavil po svém boku a nazval ji ne léčitelkou, ne cizinkou, ale tou, která mu vrátila nejen tělo, ale i srdce. A moře pod výspou dýchalo dál, klidně a věčně, jako srdce, které konečně, po dlouhých letech, přestalo být samo. Vzpomínáte si na ten první obraz. Na loďku, na slaný vítr, na bylinkářku s košíkem přitisknutým k hrudi a strachem, který se jí vinul od hrdla k žaludku. Na ženu, kterou přivezli k umírajícímu cizinci s jedinou větou: přijdeš, nebo vesnice zaplatí. A teď ji vidíte stát na téže skále, nad týmž mořem, vedle muže, kterého vrátila životu, a v jejich očích už není ani stopa po tom strachu. Košík, který si tehdy v hrůze tiskla k hrudi, teď visí v síni nad ohněm, plný sušených bylin. Doma, je doma. Ze všeho, co se mezi nimi za ty týdny stalo, mi jedna jediná chvíle nejde z hlavy. Ne to vyznání zasvítání, ne odhalení zrady před celou síní, ale ten okamžik na temné stezce, kdy Eliška řekla: mohla bys mě pustit? A král, který sotva chodil, ji nesl v náručí dál a odpověděl jediným slovem: mohl, protože právě tehdy, beze slov, si oba řekli všechno. A možná je tohle příběh, který jste dnes večer potřebovali slyšet, že být viděn, být vybrán, být milován, to není jen pro mladé a šťastné a bezstarostné, že i z chladu, z osamělosti, ze síní vytesaných do holé skály a ze srdcí, která už dávno přestala doufat, může vykvést domov. Že někdy přijde člověk, který nás uslyší, jako bychom mluvili, i když celý život jen poslouchal sám sebe, a že není pozdě, nikdy není pozdě. A teď mi povězte vy, vybrali byste si na Eliščině místě zůstat, vzdát se bezpečí vlastní vesnice pro lásku k muži z útesů? Napište mi do komentářů, čtu je všechny do jednoho, a moc mě zajímá, co byste udělali vy. Jestli vás tenhle příběh chytil u srdce, nechte palec nahoru, hodně mi to pomáhá, aby tyhle příběhy našly další ženy, které je potřebují slyšet. A jestli znáte někoho, kdo má rád příběhy o lásce silnější než osud, pošlete mu ho, ať není dnes večer sám. A jestli tu ještě nejste se mnou natrvalo, nechte